Kdy naděje a víra není iluzí? Paříž roku 1895. Bratři Limérové promítají jeden z prvních filmů pro veřejnost. Když se objeví záběr lokomotivy řídící se proti divákům, ti v hrůze a strachu, že je přejede, vyskakují ze sedadel. Propadly iluzi. Co je to iluze? Určitá věc je vnímána jinak, než čím ve skutečnosti je. Jaký je rozdíl mezi iluzí, nadějí a vírou? Vezměme si například Abraháma a jeho ženu Sáru. Zkušenost a poznatky o rození dětí jim říkali, že Sáře dávno uplynul čas, kdy ještě mohla mít dítě. Přesto byl Abraham ujištěn, že Sára bude mít syna a uvěřil tomu. Nepropadl jenom své touze, Svému přání? Vždyť iluze se nedá jíst a přece vyživuje, jak napsal Gabriel Garcia Marquez. Iluze o světě bez bohatých a chudých, kde si budou všichni rovni, živila nadšení revolucionářů, kteří zahnali Rusko do hrozné tragédie revoluce roku 1917. Zahynuli v ní však miliony lidí a velké očekávání revolucionářů se ukázalo být jen iluzí. Kolik lidí se dnes v touze po zbohatnutí stává oběťmi různých podvodníků, aby nakonec zjistili, že jejich očekávání bylo také pouhou iluzí. Jaký je tedy rozdíl mezi nadějí a iluzí? Naděje se opírá o dvě věci, buď o slovo autority, nebo o zkušenost, ať už naši, či zkušenost jiné osoby. Rodiče plní strachu o život svého nemocného dítěte se ptají, pane doktore, jaká je naděje? Velkým povzbuzením pro jejich strápená srdce jsou slova, nebojte se, v 90% případů jsme v léčení úspěšní. Slovo této autority jim přineslo naději. Jednoho dne roku 1885 vystoupilo na nádraží v Paříži devatenáct ruských mužiků. Zmatení hlukem a schonem pro ně neznámého velkoměsta se bezradně motali kolem a lidé je slyšeli, jak drmolí Pastěr! Pastěr! Co se stalo? Těchto devatenáct vesničanů pokousal vlk napadený vsteklinou. Do té doby umírali takto postižení lidé bez naděje na záchranu ve strašných křečích. Louis Pasteur, francouzský chemik a lovec mikrobů, našel příčinu v i sérum proti ní. Někdo tuto úžasnou zprávu přinesl i do Ruska. Car těmto devatenácti postiženým zaplatil cestu a to jim přineslo naději na záchranu ve svém očekávání nebyli zklamáni. Tři z nich sice zemřeli, ale šestnáct mužů se uzdravilo a vrátilo do Ruska. Tam byli s velkou slávou přivítáni. Car byl tak nadšený, že Pasterovi daroval velkou sumu peněz na stavbu vědeckého ústavu, který v Paříži jako Pasterův ústav stojí dodnes. Mohl se Abraham ve své naději opřít o podobnou zkušenost či zprávu, že se někde devadesátileté ženě narodilo dítě? Jistě, že ne. On se ale opřel o hlas autority a tomuto hlasu uvěřil. Naděje se opírá o nějakou, byť ojedinělou zkušenost, ale víra, to je důvěra bez zkušenosti. Za jakých okolností se ukáže, že u nějakého člověka jde opravdu o čin víry, projev hlubokého osobního přesvědčení bez sobeckých cílů. Upřímnost a čistota víry je patrná tehdy, pokud musíme něco obětovat. Řada lidí se u nás po roce 1948 přidala na stranu nového komunistického zřízení. Byli mezi nimi spisovatelé, učitelé, intelektuálové, Podíleli se na pronásledování, šikanování i věznění nevinných spoluobčanů. Novinář Bohumil doležel o nich napsal. Tito lidé později tvrdili, že to dělali z čistého přesvědčení. Není důvod jim nevěřit, jen je nutné současně nepřehlížet, že to bylo přesvědčení, které se jim tehdy vyplatilo. Abrahámová víra se plně projevila v rozhodnutí uposlechnout boží příkaz. Jdi a obětuj mi svého syna, kterého miluješ. Genesis 22.2 Abraham poslechl, přestože se tento boží příkaz zdál být absurdní. Vždyť tentýž Bůh mu dal slib, že jeho potomků bude jako hvězd na nebi, které není možnost počítat. Nakonec však nebyla Abrahamova víra zklamána. Bůh zastavil jeho ruku, aby Izáka nezabil. Tím také naznačil, že odmítá lidské oběti, jak to v Abrahamově době praktikovala jiná náboženství. My sami ještě nemáme zkušenost se vzkříšením, jen jsme se o vzkříšení Ježíše Krista dozvěděli ze zprávy apoštolů. Přijali jsme to jako svědectví autority, které jsme uvěřili. Tím se před námi otevřela naděje na vzkříšení a nový život. Naše víra ve vzkříšení vychází z toho, co jsme slyšeli. A poštol Jan říká, a viděl jsem nové nebe a novou zemi. Zjevení Janovo 21.1. Jen si uvědomme, kolik věcí přejímáme jen na základě svědectví druhých lidí. Věříme jim, aniž jsme to, o čem vyprávějí, sami viděli. Proč bych měl odmítat uvěřit tomu, co nám sdělili apoštolové, když Jan jasně napsal? Co jsme slyšeli, co jsme na vlastní oči viděli, na co jsme hleděli a čeho se naše ruce dotýkaly, to zvěstujeme. První list Janův 1.1.